Nazdar lidi, vítám vás u druhého dílu této mapy 3 čepky. Ježiši. Protože tady zrovna klátí zombík. Jo, pěkný. Yes. Čest. Jo, hraju tady s Frutym, no, když jsem řekl. Jinak, prasatku. Počeřili jsme celou vesnici, mimo. V offscreenu. Já jsem si nechtěl vymazat celý inventář. Jo, takže. Teď jsem tady největší boss já. Jo, boss, jo. Jo. Au. Au. Cink. No, dneska bychom měli jít hledat jednu helmu. Totálně nevíme jakou. Ale jednu z nich. Tak můžeš bez stříbrna. Tam nemůžeš jet. Proč, kaha? Protože, dobro, ne, tam ne. Tu jsou všechny tři helmy. Au. Tady můžeš tak jet. A jít prostě tak. Fakt se nechceš vyspat? Ne. S tebou ne. Aha, tady to je, tu jsou směr... No jo. Ok, ale tak je pojď jenom... spat radši. Ježiš. Pam pam param param. No, teďka ležím mimo postele, já jsem spadl z postele. Já se dívám kačeně na říť. Bože, ona se na mě dívá nějak divně, hej. Doufám, že se v noci nic nestalo. Co? Kačko? Dobré? Jo. Všecko dobré. Dobré. Líbilo se ti to, co? Pro kterou půjdem první? Já bych myslel, asi vezmem to od nejhorší, od, ne? Od stříbrné. V minulém díle jsme nechtěně zapli peaceful. Jo, nechtěně, takže se omlouváme. Špatně jsme to měli nastavené. Chceš jít do hradu? Já bych šel, nevím kde, ale nejdřív bych si šel, nejdřív bych si vzal druhý vozík, protože tu je u každého jenom jeden. Mhm. Kolik máš vozíků u sebe? Já mám u sebe jeden a u každého je jeden vždycky. No tak proto si je pak musíme brát, já musím skočit do domečku číslo 2, protože jsem si vyčistil inventář. Tu je jeden. Dívej. Aha, tady není vozík. Není tam... Krutý, tu je jeden. A kde jsi? Kde jsi? Kaj jsi? Já vím kde. Tady děj. Za tebou. No, tam už mě. Já mám. A dobré. Oh, nice. No, to je super. Zase nesmím moc běhat. Podle mě si to dal... Jo. Podle mě si to nedal na medium. To je na hard. To je jedno. Já tě roztlačím. Ne. Vidíte, já ho nevidím. Já ho vidím tady a vozík je tam. Takže trošičku lagy server. Jsem tu. Wow. Zombie. Pěkně. Ano. Je netopír. Okay, trefím ho. Tak si vem to. A mám kostlivec za ním. A nemusíš mi stát v cestě, ale. Ty si mi postavíš přímo přede mě. Tak počkej, kudy půjdem, asi tu, že rovně, tu se nedostanu. Počkej, tu je ta čestka, ne? No ale tam se, co tam jablko. Je? Jablko. Počkej, ty chodla seš, pojď tu. 144 zhlednutí, super. Dostaň se nahoru, máme se dostat nahoru. On si se mě dělal srandu, že? Máme tu melon na jezení, tak já ho asi, já nevím jestli můžu. Jo, já ho seknu. O, čestka. A další melon. Dostaň se nahoru. No jo, já dostanu. Už jsem nahoře, globe. No já tu vybírám čestky. Je. Počkej, co to bylo? To mě něco trefilo, já nevím co. Jako nějaký potion, ale vůbec nevím jaký. To je ten, já to nevším. No, já bych to neskusil. Voda života. Že jste sranda? Hm? Že on střílí šipy a vystřeluje ty poušní od enchantu. Hej! Já jdu pryč, ale... Ty jdeš pryč? Yes. Ty jsi nahoře? Protože tu mám taky enchanty. Bottle of enchant. Ale tak můžu jít zase dolů. Voda života. Počkej, já to ukážu divákům. Tam nic není, ale na vrchu. Kde no, se? Jo, počkej, no, tudy nahoru. Nahoru, ne. Lol. Tě, to se tam dostal jak jako? Kde? Já jsem tady dole. Nějak šlo, da? Jít?
Počkej, a ty jsi tam dostal kniha. Přišteme si ji. Nepřišteneme, nic tam není. A recept, chléb. Přišteme si recept. Potřebujeme 3x obilí, do craftingu table dáme vedle sebe obilí, obilí a znovu obilí. Ať ježiš, chutná. Aha, super. Vyčuříme všecko. Oh. Proto jsi se zastavil. Melon. Ale máme jít nahoru, jo? Melon. Máš melon? Ty furt máš melon. Ty máš pořád melon. Já mám 2 melony. Oh. Já jsem žena. Jo. To je pěkné. Že? Nic, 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 tak půjdem tady po žebříku. My máme se dostat nahoru, tak jsme už určitě nahoře. Tlačítko? Tlačítko, to je nějaké tlačítko. Kniha. Jaká? Normální? Normální book. Počkej, tlačítko nebo pačka? Tlačítko nebo pačka? Na jednou, 3, 2, 1 teď. A, čau. Redstone. Set time tu 12500? Co to bude? Já nevím, ale slyším kostlivce. Mám nevím, také jsem tušení, že se spawnuli nějaké. Oh, enchant. Oh. Enchant. Jdu se koupat. Ale kusar. Hřbitov? Počkej, já si hodím ty, já si enchantnu meč. No jo. Legenda. Počkej, přečtu legendu. Ještě ti hodím. Jo, trošku sound. 14. level. A přečtem si legendu. Zlatá helma byla nalezena náhodou v dolech. Nikdo neví, komu patřila, a tak se stala majetkem kostela. Najednou se jí pokusil někdo ukrást. Buzerant. Ukrást? Ale nikdo neuspěl. Každý, kdo se pokusil helmu ukrást, tu máš ukrást, tam máš ukrást, skončil na zdejším hřbitově. Jdeme na hřbitov, tam bude helma. Tam bude frutí. Počkej, já stupuji tady. Nemáš náhodou u sebe... Kostel! No jo, kostel, to je pěkné, ale nemáš náhodou u sebe helmu nebo kalhoty nebo tak? Tlačítko? Checkpoint. Máme jedny boty, máme v tom. Checkpoint? Jaký checkpoint? Že by tam byl někde postel? Jo, jo. Vyspíme se, krásně. A nevím, kde seš? Dole, tam dolů jsem šel. A, jídlo. A tak si lehni. Ležím. Tak. A jdeme. Jdeme já na budu to. Ležet. Já budu furt ležet, mě to tady baví. Já ti to zavřu, jestli chceš. Tralalala. No jo, ale tam jde jít nahoru. Fruty? Jo. Já tě mám strašně rád. Vezmeš si mě. Já nevím. Seru na tebe, ty zmrde. OK. Ale, no tak, lobe. Jdeme na hřbitov postřílet, ty maniak. Čau. Tak co? Jak režimo? Je, yeah, a ty si jak, ty jak se jmenuješ? Nemáš cedulku žádnou. Zůstáváš v našich srdcích, vzpomínky zůstanou. Najednou neslyším žádné š... Oh, já jsem se na něj podíval. Oh, to jsem jeli být ten jeho zvuk. Ježiši! Jak kdyby prděl! Dneska se špatně vyspal. Jdu pryč, já se bojím. A zde leží ostatky krále Diamantového hradu. Já chci jít nahoru, počkej, to musím tak. Něco hoří. Jedno, kde jsi? Já jsem asi něco spustil, mám tu lebku krále. Jsi strašidelná. Máš helmu? Půjde! Tak si na sebe. Ty jo, to je. Vypadáš jak skeleton atlet, hej. Jej, jedem.
Počkej, ale to jsem asi nedořešil, že? Co v tom bylo? Ne, ale... Ne, dívej. Nevím, jestli to máme použít na toto. Asi jo, protože já jsem to zničil celé. Fuj, vidím tvůj zadek. No jo. A co použijem tady, ale? Když jsi to tam tak krásně zničil. Ježiši. Počkej, já to vyřeším, nebo? Já vám to ničí bloky. Teď mu nespadne. Máš ho? Ne, ale někoho tam slyším na vrchu, moc se mi to nelíbí. Já tu slyším furt toho srače. Endermana. O, tak tohle bude oříšek. To si pížej. Nemáš na to u sebe jeden žebřík? Počkej, však já to zkusím dělat. Ne, to nepůjde. Tak jak toto uděláme? Udí. Ty jsi to jako rozkopal? Jo, to můj meč. To ne já, to je můj meč nový. Ne, tak ne, prosím tě, počkej. Já tě vytáhnu. Když se pak do mě to, tak... Mhm. Ano, failování, failování. Nikdo nám v tom nezabrá. No a teďka to zkus to. Kde jsem vzal? Ale jo, počkej, já to udělám úplně jinak. Já to kašlu, to se tam nedostane. Já tady musím něco rostl. Mhm. No co tu je ten, ale? Nevím, ale já nahoru. Omlouvám se. Za toto, ale musel jsem. No, já se zvědavý, jak se dostanem. Si děláš ze mě srandu, ne? Jako. Já tě ne, já tě nevím. Já tu jsem. Co tam je? Dva železné enchantované meče. O, dej mi prosím tě jeden. Aha, ani mě nenapadne. Jo, na, který chceš? Co oba dva úplně stejné. Ten lepší. Jo, tak třeba ten. Nejhorší. Ne. Nice. Máš tu helmu? Nemám helmu žádnou. To bude asi ona to, co máš. A to je blbost. Ne, to má být zlatá helma, ne? To je akorát... Zde leží ostatky krále diamantového hradu. Musíme hledat dál. Jdeme. Ach jo. Když šlapne hned to tlačíte, tak ona to vyhodí buď ty, enchantovat si ty, anebo... Aha. Tak se můžeme na expit. Jo. Dole? Počkej, jak se tam... A to je to. Checkpoint, jo? Aha. Víš, že to měl asi otevřít, že? Jo, už vím, kam půjdem. Kam? Pojď. Pojď zpátky. Pojď do té, do tam, kde je, jo, tu nahoru. Nad tebou. Jo, jump, asi budem skakat, že? No, musíme se dostat sem. Napapám se jablíčka. Pěkně. Počkej, to blbost. No jo. Musíš tam skočit. Ne tam nahoru, tam. Ale já vím, že tam, ale tam nejde. Nekecej. To nejde tam vyskočit. Jak víš, že tam nejde? Jak víš, že tam jde? Tak protože dívej, asi na to máš skočit, ne? Na tohle z to. Na to železné zabradlí. Jo, tamhle, já už se dívám tam na vrchu, tu tě tam mám skákat, proboha. Teď jsem ti střelil šip tam někam do dupy. Aha. Yes. Či já bych to mohl najíst. No jo, už to není peaceful. Asi tak. Yes. Počkej, já se nemůžu furt skákat, já umřu. Oh. So good. It's very good. Nedělej, že umíš anglicky. Not bad. Čau. Oh my god. Ne, proč tam si dřív jak já? Že jsem boss. Ne, ty si spadnu. Aha. Já jsem něco enchantu. Doufám, že zase budu čekat na tebe. Doufám, že mi jde slyšet televize v pozadí. Nejde. Tak.
Jsem tam. Fajn. Já budu úplně luxusní. Luxusní kůži budu blikat fialově. A hned můžu jít zpátky. A co máš to semeno v ruce? To mi dělala ta kačena. Fuj, to vado. Zoofil? Ne, tak ona už tam čekala, ležela tam. Ležela tam zadkem na mojí hlavě. Však uvidíš. Jsi nechutný. Jsme si trošku užili, víš co? Jsem řekl kačer. Ty jsi nic neslyšel, jo? Tak nadšený nebyl, že? Doufám, že to nebyl kačer. Hej, ty jsi prokletý. Já vím, jsem čarovný. Čarovné boty máš a ne, že by si. Jo, ale... Sorry. Ty už tam jsi, jo? Jo, já jsem zase propad středem. Tady je to hnuzí. Kubo, proklínám tě. No tak tady bude, toto bude asi zrychlené, hej. Jo, asi jo. No, ale vidíš to, já už jsem tam byl kolikrát. Ty jsi tam byl teď dvakrát, že? Jo. Ach jo, já jsem se chtěl pochlubit. Yes, tak. Tak. A teď jak? Dívej, tu ukážu, jo? Takhle přímo. Ne. Nech to. Já tam nedošáhnu na tebe. Ale víš, co stranda? No. Já tam jsem znova, víš? Cože? Aha. Jak to? Jsem skočil na ten kříž. Ach jo. Tak se snaž trošku. Ježiš, já jenom dělám, že to neumím. Znáš to? Jo, jasně. No. Tady? Ne. Takže ani kříž mi nepomohl. Doufám, že tam budeš už. Jo, já jsem se začal snažit, víš. Máme zlatou helmu! OK, počkej, počkej, já tam doskákám. Jak jsi to přeskočil? I'm sexy and I know it. Tam byla ta zlatá helma? Jo. Nice thing. Hurá zpátky. Tak mám čekat na něho? Nemám čekat na něho. Mám. Helma, nemám helmu. To jsem všetko vyčeřil. Hurá hey, zpátky, fajn. Možná... OK, nic už neříkám. Nic tam nebude. Jakože by tam bylo něco? Jo, že tam mohla být něco. Je, je. Nic. Tak jeď. Ona je noc. Ona je noc? Úspěch, první helma. Fajn, máme první helmu. Takže... Konec, milí diváci. Já... Hej, překvapení na mě čekalo. Co už je skeletoní? Víte, jak si vezmu ten minecart. Nedělej, já mám dvě srdíčka. Fakt? Mhm. Pojď se vyspat. Doufám, že tam na mě... Doufám, že tam na mě bude čekat kačena. Ne, kačeno. Chceš helmu? Kde jsi? O, ona tam je. Dívej, dívej, pojď se na nás podívat. Počkej, stůj. Leš. Ne. Leš. Co se zase děláš? Ne, jen to ne. Tak já myslím, že tohle asi bude konec druhého dílu. Jo. Jo, dneska máme krásně zlatou helmu. Dej mi ji, prosím. Dobré. Tu máš melon. Yes. A v příštím dílu se vrhneme na další. Asi, já bych vzal asi tu železnou. Nebo stříbrnou, jak to kdo bere. Jo, stříbrná bude dobrá i. Asi to nejtěžší bude diamantové. Tam to bude asi něco v tom poušti, tam vzadu úplně. Bude to krásné. Určitě. Ale zatím easy.
No zatím, a si tam hraju na no. Takže zatím, au. Takže no zatím, ne, ještě Ježíš ne. Maria, nech klaď. A nejdřív mi dej zlatou helmu. Dej mi tu helmu. Yes, helma. Ne. Hej, ale... Hej, dívej, si. Kdo tu je v ohradě? Je, creeper. Ty vole. Čo? Ty na mě nemůžeš, že? Terorista. Takže já myslím, že tohle je už radši konec, protože my jsme to tady ještě celé rozdělili a srutím zase příště. Čau. Takže tu můžete vidět, jak je ta zlatá helma mezi zlatými bloky. Nedělej, mám dvě. Jo, yes. Příště, čau. Jo, sobě. Čest.